Nikdy nesuď knihu podle obalu. Toho by se měli hráči držet u dobrých nebo dokonce i u špatných trailerů. Mé jméno je Nerd Adam a dneska se společně podíváme na TOP 10 skvělých her, které měly špatné trailery. Ještě než video začne, budu rád, pokud hodíte follow na Instagram Nerd Adam, kde se o novém videu dozvíte jako první. Po případě se staňte členem profesionálem a vaše jméno se ukáže na konci každého videa. A teď už si užijte video. Brutal Legend. Každý fanoušek filmu Škola roku musel být v sedmém nebi, když vyšel trailer na hru Brutal Legend. Metalové hack and slash, ve kterém hraje dokonce známý herec Jack Black nebo zpěvák Ozzy Osbourne. Upoutávka byla jedním slovem úžasná, ale bohužel nebere ohled na nejdůležitější prvek hry. Z velké části se jedná totiž o real-time strategii, která obsahuje jistý surovinový management. Trailer se tedy rozhodl spíš prezentovat její filmový charakter. Ve skutečnosti je hlavní postava spíš hratelný kurzor myši. Našla se tedy velká část hráčů, která byla při hraní zmatena, z důvodu, že zkrátka čekali jinou hru. I tak se jedná o výborný zážitek, který dokazuje, že metal není mrtvý. Animal Crossing Wild World. Na první pohled jednoduchá hra, ve které se ujímáte role člověka žijícího ve vesnici obývané furíky. Můžete plnit úkoly, chytat motýle nebo se věnovat dalším početným aktivitám. Největší změnou je však online hraní, ve které můžete navštívit vesnici vašeho kamaráda. Právě na hru více hráčů klade trailer největší důraz a absolutně ignoruje hromadu obsahu, který hra má. Upoutávka sice mluví o hodinách relaxu, které můžete zažít, ale na podporu toho je zobrazeno jen velmi málo. Dokonce i další trailery mluví hlavně o tom, že můžete hrát online. Jestli ještě jednou uslyším sousloví Wi-Fi připojení, napíšu kill do konzole. I přes nepovedené trailery se hra stala velice oblíbenou a kladně hodnocenou. Je možné, že nějaký herní trailer bude zakázaný v tvé zemi. Proto je tu sponzor dnešního videa VPN Surfshark. Ta vám umožní změnit si skutečnou polohu vašeho zařízení za novou pomocí změny IP adresy a vy tím pádem budete mít přístup ke všemu nedostupnému obsahu ve vaší zemi. To platí hlavně pro Netflix, Hulu, YouTube nebo HBO. Chceš si užít film Matrix přímo na platformě Netflix? Smůla, jsi z České republiky. Vem si tu červenou piluli surfujícího žraloka a sleduj ten film nyní. Nemusíte se bát ani o vaše soukromé údaje, pokud platíte přes internet. Když si kupujete ten placený kvalitní obsah ve hrách, jako je Vypadnout 76, mohli byste se stát zlatým dolem pro hackerské skupiny. Vaší IP adresu nebudou znát ani vaši spoluhráči v různých hrách, takže se nemusíš bát třeba DDoS útoku od nějakého plebejce s anime profilovkou. Pokud si službu koupíte přes odkaz v popisku videa, získáte jako bonus 3 měsíce zdarma. Děkuji sponzorovi a můžeme pokračovat ve videu. Kingdom Hearts 3. Dlouho očekávaný trailer na pokračování úspěšné hack and slash série vzbudil velký zájem. Opět se podíváme do známých i nových Disney světů, kde narazíme na postavy z filmu Na vlásku nebo třeba Ledové království. Upoutávka bohužel neukazuje nic, co bylo viděno v oficiálním vydání hry. Zobrazené herní mechanismy jsou nedokončené a některé animace jsou udělané pouze kvůli traileru. Aby toho nebylo málo, ještě upoutávka obsahuje několik spoilerů. I přesto byla hra kladně hodnocena a dokonce byla nominována na hru roku. Square Enix se naštěstí ponaučili a trailer na pokračování se podobným problémům vyhnul. Hell Let Loose. Realistická multiplayerová střílečka z prostředí druhé světové války se dočkala nové aktualizace. Vznikl tedy trailer lákající na chystané novinky, jehož zpracování ovšem zdaleka neodpovídá dnešním standardům.
pozorný divák si může všimnout chybných animací nebo prolínajících textur. Ještě horší je ovšem celkový dojem, který působí, jako by ho někdo narychlo splácal na poslední chvíli. Dokonce si můžeme v jednu chvíli všimnout létajících rukou. Celkově to vypadá, jako by trailer udělal pařanský ráj za pomocí umělé inteligence. Je to velká škoda, neboť samotná hra není vůbec špatná. Nabízí hromadu různých vozidel a zbraní, které využijete na několika mapách, kde se proti sobě může utkat až 100 hráčů. Vývojáři se za příšernou upoutávku alespoň omluvili. Brothers: A Tale of Two Sons. Ještě předtím, než Leo a Vincent utekli z vězení, se nám na naše konzole dostala opravdu unikátní akce pro jednoho hráče. Vaším úkolem bude dostat dva chlapce přes nebezpečné hory nebo zlé lesy, aby získal živou vodu. Ta jediná dokáže vyléčit jejich umírajícího otce. Hráč tedy musí ovládat dvě postavy, ne však klasickým způsobem, ale každého jinou páčkou na ovladači. Jedná se o unikátní ovládací schéma jediné svého druhu a přitom ovlivňuje, jak se příběh odehrává. Pokud si myslíte, že se trailer o tomhle zmiňuje, jste sakra vedle. Upoutávka hru prezentuje jako generickou koop skákačků, kterých je nespočet. Pravdou je, že takový zážitek jen tak nezažijete a během hraní vám nejednou ukápne slza. Killzone 2. Když Sony ukázala trailer na pokračování populární FPS hry, hromada z nás byla vyloženě v šoku. Upoutávka měla nejen odhalit sílu nové konzole PlayStation 3, ale taky se mělo jednat o vizuální revoluci. Na neštěstí v té době nikdo neměl páru, že by vám firma jako Sony ukazovala CGI trailer, který se vydává za skutečnou hru. Dokonce tvrdili, že hra běží v reálném čase. Podle tvůrce se mělo jednat o interní video, takzvaný target render. Ten prý nebyl určený veřejnosti a o jeho použití na E3 vůbec nevěděli. And then somebody from, I believe it was the marketing group in the States said, yeah, and this is running real time on a PlayStation 3. And we were watching this back home going like, no, what does he just say? Because you know, that's not true. Sony tehdy nepodrazila jenom hráče, ale taky své vlastní tvůrce. Naštěstí hra dopadla velice dobře. Grafika sice nebyla tak působivá, ale neustále vypadala famózně. Kampaň byla spíš průměrem, ale hra více hráčů drtila rekordy. Expecto Patronum! Harry Potter a Fénixův řád. Snem každého fanouška knih nebo filmů s chlapcem, který přežil, bylo prozkoumat školu čara kouzel v Bradavicích. V roce 2007 nám to splnila hra Fénixův řád, která jako první nabízela otevřený svět. Můžete si projít všechna známá místa z filmů nebo se věnovat vedlejším aktivitám, jako jsou kouzelnické šachy nebo tchoříčci. Trailer se bohužel skládá především ze špatně animovaných obličejů a podivných střihů. Jediný skutečný gameplay se krátce ukáže, když mezi sebou soupeří několik postav. Tahle hra měla velké eso v rukávu a z nějakého důvodu ho prostě nepoužila. Je to škoda, protože hra vůbec nebyla špatná, když nepočítám otravný způsob sesílání kouzel. Dokonce měla i český dubbing. Call of Duty Infinite Warfare. Titul nejvíce nesnášený trailer v herní historii si odneslo pokračování známé série Call of Duty. To se odehrává v časově neurčené budoucnosti, kdy se lidé prohání ve vesmírných korábech. Hromada fanoušků sdílela názor, že roboti nebo laserové zbraně nemají v sérii místo. Samotný trailer nebyl zrovna zajímavý a nezachránil to ani cover Space Oddity od Davida Bowieho. Poslední kopanec se objevil na konci traileru. Očekávaný remaster čtvrtého dílu bude pouze pro majitele speciální verze nového dílu. Překvapením může být, že samotná hra nebyla vůbec špatná.
Jednalo se o pořádný blockbuster, který nabízel jednoduchý příběh s dobrou akcí, letecké souboje a pár dobrých postav. Kdo se nezamiloval do Ethana? Hra více hráčů bohužel nebyla tak slavná. I přesto můžu hru osobně doporučit. That was 6 months ago. Spec Ops The Line. Nikdo tohle nečekal. Trailer, který ukazuje generickou tupou střílečku, která popisuje příběh hrdinských amerických vojáků. Podle záběru se můžeme těšit na kompilaci největších klišé, které žánr může nabídnout. Město zavalené pískem, samé výbuchy, jak vystřižené z filmu Michaela Baye. Když hru začnete hrát, pomalu budete zjišťovat, že je všechno jinak. Hlavní postavou je kapitán Walker, který se snaží dopadnout zmizelého vojáka Johna Conrada. Hra vás vezme na děsivý výlet, který zahrnuje známou scénu s bílým fosforem a s opravdu šokujícím zvratem. Celkově řeší téma PTSD u vojáků a další hrozivé aspekty války. Je to přesný opak her jako Call of Duty, které válku spíš opěvují. Nakonec zjistíte, že válka nemá vítěze. Je tedy možné, že trailer byl špatný úmyslně. Ještě než budem pokračovat, nezapomeňte dát odběr a zapnout si u zvonečku všechna upozornění, aby vám neuniklo ani jediné video. Borderlands. První trailer na dnes legendární looter shooter byla pouze šedá nuda, která nikoho na zadek neposadila. K tomu nepomohla skutečnost, že rok předtím vyšel podobně vypadající Fallout 3. Upoutávka ukazuje mluvící ženu s prostřihy na příšery a různé frakce. Závěr ještě odhalí tajemný Vault, který musí naši hrdinové najít. Tvůrce zachvátila panika, takže se pustili do dost riskantních úprav. Hra dostala lehce barevnější komiksovou grafiku, která se blíží k cel shadingu. Výsledná hra se nebrala tolik vážně a nabízela obrovskou paletu šílených zbraní. Získala neuvěřitelný úspěch a dodnes vychází nové díly i spin-offy. Dnes trailer slouží jako upomínka na to, jak hra mohla dopadnout. Tak tohle je pro dnešní epizodu všechno. Znal si nějakou dobrou hru se špatným trailerem? Znal si nějakou ze seznamu? A děkuji všem členům.